Tak jo, čauky lidičky, vítejte u dalšího videa. Dneska nebudu natáčet s nikým, jenom sám budu hrát takovou Troll Toweru. Můžu vám ukázat to jméno. Jestli by si chtěli to zahrát, dejte like, odběr a komentuйте vaše jméno na Robloxu, pokud chcete se mnou hrát. A pojďme do toho. Tak jo. Já mám už tyhle selepy, ale můžu vám ukázat, jak je získat. Takže zmáčkněte třeba toto tlačítko, potom jděte sem a potom tady budou nějaký bulbusky, třeba jako tohle tlačítko a takový věci, prostě chápete, že jo. Tak jo. Takže já mám lítající koberec. Víte. Tak jo. Jdu na něho sepředu na tohohle týpečka. On mě, myslím si, že nemůže vidět. On si myslí, že jsem zmizel. Ale opravdu jsem tady. Tak jo. Ještě žije. Takže. Z. Tak jo. Nechám tu týpečku pejt, aby šla sem. Já jsem spala, ale já mám přece lítající koberec. Mimochodem, toto je moje jméno na Robloxu, pokud vás to zajímá. Když tak se mě přidejte a dejte koment. Tak jo, útočím na týpečku. Ona utekla. Ale ona neví, že já se teleportuji. Ona, počkat. Jo, šla trochu dolů, tak jo. Já zmáčknu si toto tlačítko, abych potom mohl jít sem, takhle. A vzal jsem si s Demon Slapu. Teďko. Taková dobrá animace, pokud vás to zajímá. Půjdu sem, slepnu tuto týpečku, ale ona mě slepila. Ale já ještě žiju, a dám si tu tajnou možná nejlepší animace. Je to takový film. Čekajte. Tak jo, jsme zpátky. Byla to taková nudná, víte. Tak jo. Du. Tady je týpečka. Chcete vidět tuto slepou abilitu? Ne, ona utekla. Takže já udělám, že takhle jdu. Nevím, co mě zabilo, ale OK. Napište do komentu, pokud víte, co mě zabilo. Tak jo. Down. Pokud chcete to poslední dostat dobrou slepu, no tak pojďte tam. Jako musíte takhle. Jako musíte se dostat na konec, udělat tento parkour. Já jsem ho moc netrénoval, jak můžete vidět. Prostě, chápete, uděláte tento parkour můžu udělat, to vím. Došla jenom totiž obskok, takhle půjdu nahoru. Tak jo. Zmáčknu toto tlačítko. Nepotřebujete tuto slepu, já jsem si prostě vzal omylem. Doslova nepotřebujete žádný tyto nástroj, jenom já je doslova mám. Takže takhle půjdete. Ja? Tady si myslím, že ne, tady není tlačítko. Tady uděláte obskok, takhle budete jumpovat, takhle. Já jsem spadl, budu potom videu možná trénovat trochu, chápete, protože půjdete sem a jakoby získáte toto a potom to dělá. Potom jakoby pokud aktivujete tu abilitu X nebo
zajímavý to slovo. A pokud chcete takovou mega dobrou slepu, no tak pojďte se mnou. Takhle. Potřebujete být toulu, zmáčknout teda toto tlačítko, zase jít sem. Asi mě už to nebaví. Tak. Půjdete sem, zmáčknete toto tlačítko a potom půjdete sem. A potom jakoby půjdete sem a máte tu slepu. Tak jo. Napište do komentu teda vaše jméno, pokud se mnou chcete hrát a uvidíme se v dalším videjku, tak čauky.